Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Druhý jarní taneční kurz skončil, a tak se jeho účastníci sešli naposled v sále Klatovského kulturního domu na závěrečné lekci. Dneska budeme hodnotit to, co jsme se vlastně za 11 lekcí naučili. V základu 10 tanců, 5 standardních, 5 latinskoamerických, pak takzvané karnevalové tance, pak dále takové ty doprovodné tance a národně společenský. No a dneska si to všechno zopakujeme a věřím, že i rodiče, kteří přišli na závěrečnou, že se k nám přidají. Absolventi se s kurzem rozloučili netradičním představením. Prvé hodiny proběhne taková neveřejná soutěž o nejlepší taneční pár, kde budeme vybírat 6 nejlepších párů do finále, které proběhne ve 3. hodině. No a taková ta největší sláva, vlastně to poděkování a dárkové volenky a sóla rodičů, to nás čeká v té 2. hodině. Jinak celý večer budeme tančit všechny tance, jak my, tak doufám i rodiče, takže věřím, že bude příjemná zábava. No a ještě do našeho známého okénka, do společenského chování, takže tady máme dnes na dotazy diváků, jak bychom to mohli nazvat. Byl tam dotaz, když je nadřízený pán a podřízená žena, kdo komu nabízí první tykání. No, v průběhu celého vlastně toho bontonu, tak je to takový jako dosti zapeklitý, protože my se jinak budeme chovat v zaměstnání a jinak s těma samýma lidma a kamarádama, když půjdeme někam do divadla nebo se někde budeme bavit. Svým způsobem, jestliže to bude v zaměstnání, tak by měl nabídnout tykání ten nadřízený muž. Jinak, když to nebude v zaměstnání, tak tam je jasné pravidlo, že nabízí tykání žena. No a máme tady druhý dotaz, taky takový zapeklitý. Vykání a oslovování křestním jménem. To většinou dělají starší lidi, že vlastně vykají a toho mladšího řeknou, vy Petře, pojďte sem. Takže tam by to člověk měl asi vzít, ale já jako, když budu ten mladší Petr a někdo starší mi takhle řekne, tak já bych si neměl asi dovolit tomu staršímu říct, vy Josefe, já k vám přijdu, prostě takovýmhle způsobem. Takže to vykání a oslovování křestním jménem, to nikde jsem neviděl popsaný, ale mělo by to být na vzájemné dohodě, anebo takové vzájemné úctě, jestliže já jsem podstatně mladší než ten druhý, tak bych si to asi neměl dovolit. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.